co si tím tak fotěj. No, čuchám. Mám hlad. Já mám takovej hlad. Čuchám. Já něco cítím. Kde to bylo? Už to mám. Já jsem Tobíšek. Narodil jsem se v roce 2005. Je mi 14 let. A narodil jsem se v Mělníku. Tak, základní informace byste o mě věděli. A jdu čuchat dál. Ta podložka mi docela chutná, jako. Tak jo, to já tady čuchám. Čuchám. No co, kruho? Co tady děláš, co běž? Dělej! Co tady děláš? No já jsem se tady chtěl jenom kouknout. Běž? Proč? Co děláš? Ty jsi nejhorší páníček na světě. Dělej. Já toho pánička fakt nenávidím. Pojdem. A toho pánička fakt nenávidím. Je to takový plpec. Týrá mě. Pojdem. Tady nebudeš. Proč, páničku? Proč? Tady nebudeš. Nebudeš u počítače. Do počítače. Ach jo, proč?